Nově zrekonstruovaná Sokolovna v Lužicích hostila další z řady akcí, které obec pořádá pro své občany. Tentokrát to bylo setkání pro nejstarší občany, kteří si zaslouží za celý svůj život mimořádnou úctu a pozornost. My jsme po 3 letech vlastně se vrátili k takové tradiční podzimní akci pro naše seniory, posezení s písničkou. My to děláme už léta, to už tady je zavedená tradice. Myslím, že ti naši lužičtí seniori se na to těší, že jsou rádi, když takhle můžou zase být pohromadě. A myslím, že to je i dobře, protože ti naši seniori jsou i docela aktivní. Jo? Já mám rád, že se zapojují do toho života, že se necítí nějak jako odstrčení, nebo že by jak si již couvali z těch svých aktivit, ale máme tady léta fungující a takovou partu žen, které pečou koláčky, takže koláčkovou četu tady máme, mají tady svůj výbor ti seniori, takže organizují různé akce, ať už to jsou výlety na Floru Olomouc nebo do brněnských divadel, takže si myslím, že je to dobře, my se snažíme nějakým způsobem je podporovat finančně, potřebují nějaké technické nebo organizační záležitosti, tak vycházíme vstříc a jsem za to rád, že se dokážou sami prostě bavit a sami vytvářet program. Kromě toho společenského setkání má vlastně tato akce ještě další cíl. Můžete jej zmínit? My samozřejmě chceme informovat také na tomto fóru o nějakých záměrech, aktivitách, které se chystají v té obci. Je po volbách v podstatě, takže nastupilo nové zastupitelstvo, takže jsme to dneska využili, abychom představili i sociální komisi, kterou tady nově zřizujeme. A dále tady vždycky chceme prezentovat nějaké aktivity zase opačné generace těch dětí. Takže byly roky, kdy tady cvičil náš fitness All-Star tým, nějakou gymnastiku tady předváděl. Dneska tady byli žáci základní umělecké školy, kteří tady měli nějaký hudební program, takže i takový střet, nebo setkání, ne střet, ale setkání generací, takže i to je takový smysl toho a myslím, že to je dobře takhle. Mimo to, že obec se bude snažit v dalších 4 letech nadále myslet na seniory, co se týká bydlení, byl nastíněn jeden další výborný námět. Ještě v období 2014 až 2018 ještě minulé vedení obce připravovalo rekonstrukci zdravotního střediska, které to tornádo nešťastné úplně sfouklo a my jsme stavili nový dům zdraví, jsme postavili a zprovoznili, ale součástí toho původního projektu byl i nějaký denní stacionář, kde by byla nějaká sociální služba, která by se dokázala jednodenně postarat prostě o ty seniory, kteří by vyžadovali nějakou zvláštní péči, speciální péči. Takže tento záměr tady byl. Samozřejmě ty okolnosti, v kterých jsme teď byli, tak to změnili, nicméně my jsme se k této myšlence vrátili a vykupovali pozemky v centru obce právě pro dům zdraví a je tam dneska stojící objekt, který by vyžadoval samozřejmě nějakou rekonstrukci, ale budeme a myslím, že ještě do konce roku už povedeme jednání s Hodonínem a s těmi poskytovateli těch sociálních služeb, jestli by o něco takového tady měli zájem. Vystoupení dětí je vždy zárukou úsměvu a roztomilosti. Vystoupení s dětmi připravila paní učitelka Marie Havránková. Jaký program jste dneska pro seniory připravili s dětmi? Připravili jsme jednotlivá instrumentální čísla, kde se představili děti hrající na klavír, zobcovou flétnu a housle. A na závěr zaspíval nás malý pěvecký zboreček. Kolik dětí a odkud se dneska zapojil? Tak to vám úplně přesně neřeknu. Většina dětí samozřejmě je z Lužic, ale máme tady i děti z Mikulčic. My z našeho pěveckého sborečku jsme měli svoji premiéru, že spousta dětí zpívá teprve od září, takže jsme si stačili nacvičit asi tyto 3 písničky a k tomu využíváme vlastně orfův instrumentář, různá hudební zvířátka, triangle, různé perkuse a tak dále. Pohodovou atmosféru celého podvečera vytvořila i cymbálová muzika Matěje Kůrečky a podpořila tak výbornou náladu a radost seniorů ze setkávání s vrstevníky. Opravdu nešetřili úsměvy a dobrou náladou. Jak se vám líbil dnešní program? Velice pěkný, měli to zorganizované, partia dobrá, zešlo se nás tady hodně, takže pěkný. No je to krásné pohoštění, je to tady moc pěkné. A hlavně, že jsme se tady všichni staré sešli. Žije se nám tady velice dobře a je nám to hodně lidí závidí. Nové středisko se tu postavilo, což potřebovali jsme. Co byste popřál všem seniorům?
Já bych jim popřál pevné zdraví, popřál bych jim co nejvíce důvodu k radosti, co nejvíce takových jako pozitivních věmů a informací, aby přijímali, aby se jim tady bydlelo dobře a aby skutečně měli radost z vnoučat, měli radost z toho svého okolí a měli i možnost se takhle setkávat, potkávat se a aby žili aktivní život.